Ahoj moji malíři, dnes se nacházíme před zimním stadionem v Přerově, kde budeme opět kreslit a dozvíme se spoustu zajímavých věcí. Jdeme na to, pojďte za mnou. Tak prosím, vstupte. Já tady vítám skvělého hokejistu, Romana Pšurného. Romane, jak jste se dostal k hokeji? My jsme to měli s bráchou dané, vzhledem k tomu, že oba dva dědečkové hrávali hokej, oba dva strýcové, taťka, takže tak nějak přirozeně. Do toho jsme ještě do 5. třídy hrávali fotbal a pak jsme se vlastně rozhodli, že už se to nedá skloubit a už rozhodl hokej. Skvělý. Tak, kolik jste asi dal gól? Máte to nějak spočítané? Těžko, že? Nemám. Záleží, kdyby se to počítalo, jestli od žáku nebo jenom od chlapů, takže nemám. Jasné. Váš největší úspěch, který si tak ceníte? To bylo asi 3. místo na mistrovství světa 18 v Bělorusku. Skvělý. Já vám děkuji za rozhovor. Ano. Takže malíři, jako první si nakreslíme brusly, protože než hokejista vyjede na led, musí mít perfektně nabroušené brusle. Připravte si výkres, jako ve školce nebo ve škole, tužku nebo pastelku, pohodlně se posadíme. Jste připraveni? Už to vidím. Takže pomalu začínáme kreslit. Nakreslete šikmou čáru. To je něco jako takové L-ko. Obloučkem vyjedeme nahoru a nahoře spojíme. To je taková bota. Vykreslíme tento tvar. Rozpůlíme nahoře. Rozpůlíme dole do obloučku mírně. Pomaličku nespěchejte. A tady obloučkem dotáhneme tento tvar. Vkreslíme malá kolečka na tkaničky. Vykreslíme oblouček. A budeme kreslit ten ostrý nůž. Opět šikmá čára. Vepředu i vzadu. Spojíme a celý nůž vykreslíme. Takže malíři, já tady vítám dalšího skvělého hokejistu, kapitána Jiřího Krysla. Jirko, jaká je činnost vlastně kapitána v kabině? Tak ona úplně tolik neliší, ale samozřejmě, když tým potřebuje, tak komunikuju třeba s trenérem, jsem taková pravá ruka, ano. Nebo opravdu, tam to není o kapitánovi, ale jsem starší hráč, tak třeba, když je potřeba něco říct, zvýšit hlas, cokoliv, takže takhle bych to řekl asi. Ano, takže poslouchají spoluhráči? Někdy ne, ale většinou ano. Super, já děkuji za rozhovor. Děkuji za co. Díky moc. Další obrázek budeme kreslit helmu. Aby si hokejista chránil hlavu, jako já mám takovou dneska, krásnou helmu tady v Přerově, tak budeme kreslit. Můžeme buď z celého kruhu, kdo bude chtít, anebo nakreslete oblouček, spojíme a vykreslíme. Takový základní tvar, kdo chce z kruhu, kdo už si troufne, nakreslí tento tvar a budeme vykreslovat takovéto zapínání, to znamená oblouček, přikreslíme popruh a zapínání. Budeme pomaličku vykreslovat helmu, oblouček, takový úzký obdélník. Přikreslíme tady ještě nějaké takové ornamenty a máme helmu hotovou, nakreslenou.
Já tady vítám našeho jednatele klubu, pana inženýra Tomáše Pluhačka. Tom, ahoj. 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 Já bych se rád zeptal, a i vlastně pro naše malé malíře, co si představit pod pojmem jednatel? Tak jednatel jedná. Ano, ano. Ale v praxi to znamená, že vede klub, je zodpovědný za financování klubu, je zodpovědný vůči státu za platby, pojištění, za veškeré vlastně závazky, které ta firma má, protože i hokejový klub se chová jako firma. Ano, ano. A jednatel je vlastně šéfem té firmy, zodpovědný za jejich chod a financování. Takže starosti, ale i radosti. Když se vyhrává, tak jsou i radosti. Ano, ano. Je spousta starostí, ale zase mě to baví, takže to dělám rád a ty výsledky jsou potom taková ta třešnička na dortu, když se vyhraje, to super. Když by se někdo z našich malířů chtěl stát ještě navíc hokejistou, co by pro to měl udělat? Tak máme tady přípravku, určitě doporučuji, aby na ten zimák přišli v co nejranějším věku. Samozřejmě dneska už to není o tom, že by hned od začátku hráli hokej, ale ta průprava je vlastně všeobecná, to znamená, není to o tom, že by nemohlo za 2-3 roky třeba jít na nějaký jiný sport, ano. Ale tady bude vlastně i všeobecně rozvíjena ta jeho tělesná zdatnost. Samozřejmě více se zaměřením na hokej, ano. Ale dá se potom přestoupit třeba na jiný sport, když by nechtěl. No a pak hlavně makat, no, protože je to o tom poslouchat trenéry, makat na ledě, makat i mimo led. Ano. Jaké bys označil takové ty úspěchy naší mládeže, aby oni měli nějaký cíl třeba, čeho se mohou třeba dočkat? Já vždycky říkám, že by se měli vidět v těch vzorech, který HC Zub dopředu vychoval. Teďka jsme tady měli Tomáše Kondrátka, který vlastně se stal mistrem světa. Máme kluky dneska v NHL, kteří se snaží dostat do těch hlavních týmů NHL, ať je to Suchánek, Svozilové. Jo, takže vychoval tady ten klub spoustu dobrých hokejistů a ti kluci, když budou makat a když budou prostě správně na sobě pracovat, tak samozřejmě můžou dosáhnout i takovýchto úspěchů jako tihle hokejisté. Já moc děkuji a přeji hodně úspěchu našemu klubu. Děkuji. Děkuju. Aby mohl hokejista dávat krásné góly soupeřům, musí mít perfektně připravenou hokejku. To znamená, že začneme kreslit opět. Připravte si nový výkres, kdo chce na výšku, kdo chce na šířku, jako jsme zvyklí ve škole, ve školce. A budeme kreslit dvě dlouhé čáry. Jedna čára, druhá čára. Nahoře spojíme. A teďka čárku nahoru, čárku dolů a spojíme. Vykreslíme krátké čárky nahoře, tady takové jednoduché šrafování a ještě, abych nezapomněl, na jednoduchý puk nakreslete oválek. Tam, kde máte místo, přikreslíme dvě čárky vzadu a vepředu a jednoduše obloučkem spojíme. Potom si všechny ty obrázky můžete, jak jste zvyklí, vybarvit. Tak malíři, další obrázek bude hokejista, který samozřejmě se tady hodí, tady to patří. Takže prosím vás, budeme kreslit opět tu helmu, kterou už umíme. Začneme kreslit hlavu. Kdo chce, nakreslí jednoduchý kruh. V polovině rozpůlíme. Přikreslíme nos, oči a pusu. Kruh, rozpůlíme, oči. Pusena, oblouček na ouško, to už také umíme, jednoduché vlasy a helmu si vyzdobíme, to známe ze školky, ze školy. Tak jednoduché těličko nebo tělo toho hokejisty budeme kreslit tak, že nakreslíme si
takovou, něco jako trojúhelník a z toho trojúhelníku nakreslíme ruku. Druhou obloučkem opustíme ten tvar, nakreslíme oblouček, druhý oblouček spojíme a budeme dokreslovat rukavice. Rukavice nakreslíme dvě takové šikmé čáry, palec a prstíky. Na jedné ruce, šikmé čáry na druhé ruce, obloučky a přikreslíme hokejku. Hokejku už umíme, ano, dokreslíme a vyšrafujeme. Další tvar budou kalhoty. Oblouček do spodní části, dvě šikmé čáry a elipsu. Z elipsy nakreslíme dvě šikmé čáry jako nohu a jednoduchá brusle i nůž. Druhá noha, dvě šikmé čáry dozadu. Tady uzavřeme, přikreslíme brusli druhou, opět nůž, vykreslíme a máme hokejistu. Mám tady vzácného hosta, středočeského odchovance Martina Zaťoviče, nynějšího kapitána Komety Brno. Martine, já vás zdravím. Ahoj. A já bych se zeptal, jak jste se dostal k hokeji? To by naše malíře zajímalo, si myslím. Tak hokej, chodil jsem na želatovskou školu a byl tam vlastně nějaký letáký nábor hokejový a tak jsem to přinesl domů a rodiči mi jsem vzali o víkendu a už jsem u toho zůstal. Ne? Takže spíš moje jako iniciativa. No? Ano. Vy jste nastřílel strašně moc gólů za vaši bohatou kariéru. Pamatujete si nějaký takový gól, na který si vzpomenete, který prostě byl top? Tak top, nevím, jestli byl top kvalitou provedení, ale ano. Asi za národní tým. V Praze, když jsme hráli mistrovství světa, tak první zápas se Švédskem jsem dával gól na 4-3, myslím. Otáčeli jsme ten zápas a to byl asi největší zážitek, protože ta euforie, jaká tam byla potom, tak to mi zůstane asi v paměti dlouho. Skvělý. Tento pořad je vlastně i o kreslení. Měl jste rád výtvarnou výchovu na želatovské škole? Já myslím, že mi nevadila, ale zase nějaký talent úplně nejsem, takže zúčastňoval jsem se toho spíš. Chápu. A máte nějaký nesplněný sen, sportovní nebo osobní? Vy jste bývalý reprezentant, jste vlastně kapitán Komety Brno. Máte nějaký sen? Tak ty sny jsou pro toho sportovce asi furt stejný, vyhrávat ty zápasy a aby ta sezona vždycky dopadla dobře a ten titul, to je největší sen, to je největší zážitek a proto to děláme, no, tak super. Ten titul vždycky. Super. Já vám děkuji a přeji hodně štěstí a zdraví. Děkuji moc. Díky moc. Tam se dívejte, jedeme, nájezd. Jako dalšího tady skvělého našeho golmana, tady vítám Vojtu Mokrého. Vojto, co tě přivedlo do brankoviště? Tak já jsem do nějakých 6 let hrál, protože můj taťka vlastně dlouho hrál, ještě do teďka si chodí zahrát. A do brankoviště mě přivedlo to, že se mi vždycky líbilo, jak si golmani zvedají masky. A vlastně kvůli toho jsem nějak začal chytat a když to tak vezmu, tak tu masku sám si ani už nezvedám, že to ani nepotřebuji. Prosím tě, máš nějaký talisman nebo něco před zápasem, nějaký prostě, čím se třeba řídíš? Tak já mám hodně těch rituálů, že začínám oblíkat všechno z levé strany, vždycky dávám pusu ze zadu na masku, protože mám babičku s dědou. A ono toho je celkem hodně, to bych tady mohl být asi do zítra. Prosím tě, tvůj vzor ještě, poslední otázka. Asi takový největší vzor bude Bobrovský z Floridy nebo Juuse Saros z Nashville. To jsou takový celkem jako podobný typy golmanů, co jsem já. Ano. Já děkuji za rozhovor. Jo, taky děkuji. Takže malíři, další obrázek bude golman, brankář. A začneme opět. Připravte si výkres, kdo chce na výšku, kdo chce na šířku.
pohodlně se usadíme a začneme kreslit od hlavy. Jednoduchý kruh, možná malinko nahoře do špičky. Nakreslíme helmu, přikreslíme bříšku, vykreslíme jednoduchými obloučky ze zhora dolů a zase takhle nahoru. Tady nákrčník můžeme a budeme přikreslovat tělíčko, 2 oblouky a počkám chviličku. Hlava, nákrčník a 2 obloučky, kdy budeme vlastně kreslit ramena. Teď vyrážečka, ano. Něco jako takový obdélník na výšku. Tady spojíme malinký výkroj, kde bude hokejka a betony, brankářské chrániče, lapačka, opět 2 šikmé čáry, jednoduše opět kreslíme, spojíme, palec, takový ovál, který vyčárkujeme, přikreslíme druhou ruku. Máme? Tak, samotný beton, chránič, hokejku zatím přeskočíme, vykreslíme 2 čáry a důležitá je brusle, oblouček, nůž spojíme, druhý, beton bude napřed oblouček, kousek kalhot, tady se nám potom vyšrafují kalhoty, ale hlavně položený chránič, položený beton, můžeme tady mírně ve spodní části rozšířit, spojíme, opět jednoduchá brusle, oblouček spojíme a přikreslíme brankářskou hokejku. 2 šikmé čáry, nahoře spojíme, ve spodní části rozšíříme uprostřed, 2 šikmé čáry směrem dolů a hokejkou, takhle obloučkem zakončíme a vykreslíme. Úplně na závěr vykreslíme brankářské betony, nakreslíme ve vrchní části obloučky, vodorovné, svislé, to samé na tom druhém, opět zase můžeme vyčárkovat, vykreslíme a máme nakresleného golmana. Jako další obrázek budeme kreslit rolbu, aby byl led kvalitní, o to se starají pánové ledaři. Takže připravte si papír na šířku na ležato a nakreslíme obdélník. 1 čára, 2 čára, obě čáry spojíme a přikreslíme vrchní část, 2 šikmé čáry, spojíme, přikreslíme kola a samozřejmě sedačku, aby na ní pan ledař mohl sedět. 2 krátké čárky, které spojíme, opěradlo, dokreslíme, dolů šikmou čáru, máme hotovou rolbu. Tak takhle, malíři, se fandí u nás v Přerově.